Hezký den, televizní diváci. Vítejte u Hustopeckého magazínu s pořadovým číslem 339. Řekne, o čem jednali krajští radní na výjezdním zasedání na Hustopecké radnici, zavede vás na masopust nebo na předávání ocenění nejlepším sportovcům Břeclavska. Dívejte se. Hustopecká nemocnice, doprava ve městě, ale například i sanace svahů v Dolních Věstonicích. To řešili krajští radní na svém výjezdním zasedání. Uskutečnilo se ve středu 10. února v Hustopečích. Rada Jihomoravského kraje letos uspořádala první výjezdní zasedání. Konalo se na Hustopečské radnici za přítomnosti starostky města Hany Podměšilové i starosty Mikulova Rostislava Koštiala. Zasedání bylo věnováno právě problémům okresu Břeclav. Nechceme o problémech lidí, měst, obcí a vůbec o problémech okresů v kraji rozhodovat pouze od Zeleného stolu v Brně. Řešila se například sanace podmáčeného svahu v Dolních Věstonicích. Silnice nad svahem je pořád uzavřena. Krajští radní se rozhodli apelovat na vládu, aby ministerstvo životního prostředí co nejdříve vypsalo slíbený dotační titul na sanaci svahů. V rámci bezpečnosti se pak řešila i otázka migrace. Řekl bych, že takovým leitmotivem té dnešní debaty byla především spolupráce v oblastech, kde kraj má svoje organizace na území obou měst, a to jak ve školství nebo ve zdravotnictví, protože Jihomoravský kraj v loňském roce přijal Hustopečskou nemocnici. Po zasedání rady hejtman nemocnici osobně navštívil. Za nejdůležitější považujeme, aby i nemocnice Hustopečí začala být mezi veřejností brána jako nemocnice, kam je dobré přijít, a protože poskytuje kvalitní zdravotní péči. Dalším bodem jednání byla například doprava. Tady já jsem na jednání rady přišla s problematikou, která trápí naše ORP, a to je doprava, kamionová doprava, transitní doprava přes nejen Hustopeče, ale přes krajskou silnici ze směru Brno do Břeclavi. Dále jsem přednesla vlastně ten náš hustopečský dlouholetý problém, a to je modernizace protihlukové stěny dálniční, která je stará téměř 30 let. Debatovalo se ale také o fungování škol zřizovaných krajem nebo o již dlouhodobě plánované stavbě domova pro seniory. Já moc děkuji Jihomoravskému kraji za to, že s námi spolupracují, že s námi komunikují, že máme kdykoliv cestu na kraj otevřenou, a myslím, že jsme se hodně posunuli právě v té problematice, kterou ten náš správní obvod trápil. Děkuji. O rehabilitaci v Hustopecké nemocnici je zájem. Fyzioterapeuti tam vítají nejen pacienty s předpisem od lékaře, ale i zájemce o klasické masáže nebo lymfodrenáž. Nestačí jim však prostory. Pronajme jim je město a rehabilitace tak kromě suterénu polikliniky zabere i část přízemí. V krajské nemocnici Hustopeče na rehabilitačním oddělení zvládne za jeden den jeden fyzioterapeut ošetřit minimálně 14 pacientů. Přesto podle vedoucí oddělení se stávajícím počtem 7 pracovníků nedokáží vyhovět úplně všem. Kromě pracovní síly chyběly i prostory. Ty poskytne město od 1. března. Budova polikliniky patří městu Hustopeče. Po oddělení nemocnice a polikliniky vlastně zůstaly tyto prostory městu, a město zde vlastně pronajímá ambulance, ordinace. K novému roku opustil polikliniku pan doktor Studinka v prostorách, kterých právě teď jsme. Měli jsme nabídku právě hned na pronájem. Pronajímat ji budeme krajské nemocnici Hustopeče a měli by vzniknout zde provozy rehabilitace. Místnosti stačilo vymalovat. Už zhruba za 2 týdny se do nich rehabilitace nastěhuje. Tady tyto místnosti bychom právě mohli použít pro další 2 fyzioterapeuty, které bychom rádi přijali do našich řad, aby právě ten počet rehabilitačních pracovníků byl vyšší. Takže počítáme s tím, že pravděpodobně to budou cvičebny, anebo jsme uvažovali původně, že jedna z těch 2 místností by byla ordinace, a ta ordinace, co je teď stávající, že by byla cvičebnou. Na rehabilitačním oddělení léčí pacienty s neurologickými i ortopedickými problémy a také po chirurgických zákrocích. Pracovat umí i s dětskými pacienty, například trpícími dětskou mozkovou obrnou nebo centrální koordinační poruchou. Hustopečská nemocnice nabízí i specialistky na cvičení Vojtovy metody.
Ale samozřejmě léčíme i pacienty dospělé, jak jsem říkala, již s různými vadami, ale ze 70% jsou pacienti vertebropatí takzvaní, to znamená pacienti s bolestmi zad a s různými jinými potížemi. Poskytují i elektroléčbu či léčbu přes ultrazvuk, tenzní proudy nebo laser. K dispozici mají fyzioterapeuti například i motodlahu, přístroj pro rozcvičování stuhlých kloubů. Na rehabilitačním oddělení pomůžou pacientům jak s předpisem od lékaře, tak ale i těm bez něj. Já bych chtěla právě, aby tady naše oddělení se otevřelo víc veřejnosti a nabídli jsme veřejnosti procedury, na které vlastně my nepotřebujeme předpis od lékaře. Kdybych teda řekla zrovna příkladem, tak masáže, máme tady velice šikovnou masérku paní Juráčkovou, která dělá jednak klasické masáže, dělá medové masáže, provádí baňkování, může si i pacienty předehřívat vlastně před procedurou, a to parafínem, který tady máme taky. Zajít si do suterénu polikliniky je možné i na přístrojovou či manuální lymfodrenáž nebo na takzvané tejpování, což je aplikace pružných náplastí vhodných například pro sportovce při bolestech kloubů a svalů. Tyto služby jsou však již za poplatek. Poliklinika nadále funguje velmi dobře, jsou obsazené všechny ambulance, všechny místnosti, dokonce vlastně zde našli své sídlo i zdravotní služba dopravní pana Mati, kteří vlastně zde mají prostory, které dříve užívali v nemocnici, a tím pádem máme polikliniku 100% naplněnou. Benátky nad Jizerou, Modra a Hustopeče potvrdili a naplánovali spolupráci pro následující 3 roky. Zástupci všech 3 měst se sešli ve čtvrtek 28. ledna na Hustopečské radnici. Pro období 2016 až 2018 se vzájemná spolupráce zaměří na skautské oddíly, základní umělecké školy, seniory a budou se pořádat i sportovní utkání žáků základních škol. Důraz bude oproti předchozím letům kladen i na výměnu zkušeností mezi členy zastupitelstev, zaměstnanců městských úřadů a ředitelů škol a kulturních či sportovních organizací. Hustopeči budou v roce 2016 pořádat sportovní klání žáků základních škol a společný koncert základních uměleckých škol. Ten se bude konat úplně poprvé v historii. V plánu je k němu uspořádat taneční vystoupení a výstavu výtvarných oddělení, aby se mohly představit všechny umělecké obory. Podrobné informace na webových stránkách města. Kašpar, Melichar a Baltazar chodili na začátku ledna v ulicích Hustopečí a vybírali příspěvky do Tříkrálové sbírky pro oblastní charitu Břeclav. V Hustopečích se letos podařilo vybrat necelých 84 tisíc korun. Výtěžek je srovnatelný s minulými lety. Já bych chtěl všem, kteří do té Tříkrálové sbírky přispěli, poděkovat. Chtěl bych taky poděkovat všem koledníkům, hlavně těm nejmenším, protože to pro ně bylo opravdu jakoby namáhavé. Na Břeclavsku se celkem podařilo vybrat více než 2,5 milionu korun. Peníze se využijí na podporu domácí hospicové péče nebo na podporu dobrovolných aktivit farních společenství na Břeclavsku pro maminky s dětmi a seniory. Možná letos by mohla se povést taková novinka, že by právě část té Tříkrálové sbírky byla použita přímo tady v Hustopečích, ale o tom teď momentálně se jakoby jedná s charitou o celém tom projektu. V celé republice se na různé charitativní projekty letos sešlo v Tříkrálové sbírce více než 96 milionů korun. Už jste přemýšleli o tom, jak budou vaše děti trávit léto? Že ještě ne? Už je nejvyšší čas. Centrum volného času Pavučina zveřejnilo nabídku letních pobytových a příměstských táborů. Vybírat lze z klasických keramicko-výtvarných, tanečních či vodáckých táborů. V nabídce je také týdenní dobrodružství s koňmi i s angličtinou nebo tábory s názvy Indiánskou stezkou do údolí Manitou či Edemsova rodina. Elektronické přihlašování je spuštěno od pátku 5. února 2016. Více informací na pavucina.volny-cas.cz v sekci Tábory a pobyty.
Je na čase oprášit oblek a večerní robu, obout polobotky a lodičky, vzpomenout aspoň na základní taneční kroky a vyrazit za zábavou. Plesová sezóna je tu. V únoru se budou bavit i studenti, učitelé, absolventi a přátelé Hustopeckého gymnázia. Jeho ples se bude konat v pátek 19. února ve Společenském domě. Tématem bude Zimní království. K tanci a poslechu hraje Alex Band. Poslední z únorových zábav pak bude patřit opět dětem. V neděli 21. února se bude konat ve Společenském domě dětský karneval a aneb klauni v akci. Začátek v 16 hodin. Připravena bude tombola, fotokoutek, hry nebo třeba bar u klauna. Akci pořádá Centrum volného času Pavučina. Ulice Na Hradbách ožila v sobotu 6. února davy lidí pestrobarevnými maskami, tóny cymbálové muziky a linula se jí vůně zabíjačky. Konal se tam 8. ročník Hustopeckého masopustu. Masky, zabíjačkové speciality i hustopečská vína. Tak to vypadalo v sobotu 6. února v Hustopečích v ulici Na Hradbách, takzvaně na Turhandlích. Konal se tam již 8. ročník Hustopečského masopustu. Zahájil jej lidový vypravěč Franta Uher a s cymbálovou muzikou se zaspíval i Joška Šmukař. Si odmej míle, budu tě pít, co budu žít, vínečko být. Se ale oči všech přítomných zaměřily na průvod masek. K vidění byly jeptišky, broučci, lev, šmoulové, vodníci, mušketýři a mnoho dalších. Stovky návštěvníků však na Turhandle nelákaly jen masky, ale také krásné slunečné počasí a zabíjačkové dobroty. Ochutnat bylo možné tlačenku Jitrnice Jelita a k vidění bylo také řeznické umění přímo v akci. Zdarma k ochutnání se podávala zabíjačková polévka. Do kasičky však za ní mohli hodit zájemci dobrovolný příspěvek, který společně s výtěžkem z prodeje lístků do tomboly poputuje na konto svazu tělesně postižených Hustopeče. Pro děti bylo zase připraveno malování na obličeji nebo jízda na koni. Popoledně se pak pro všechny přítomné otevřely sklepy místních vinařů. Pobavte se ve společnosti známých komiků. Do Hustopečí míří oblíbená komediální show Na stojáka. Tentokrát předvede svůj humor Ester Kočičková, Pepa Polášek a Dominik Heřman Lev. Show Na stojáka se bude konat ve středu 17. února od 19:30 večer v kinosále Hustopeče. Prodej vstupenek je možný do 16. února v Turistickém informačním centru Hustopeče v Domě Usinku nebo prostřednictvím sítí Ticketstream a SMS Ticket. Přečíst knihu, správně k ní vyplnit pracovní list a získat za to perlu. To je smyslem soutěže Lovci perel. V Hustopecké knihovně skončil její druhý ročník. Nejúspěšnějším čtenářem byl stejně jako v loni čtvrťák David Nguyen. Za rok zdolal 130 knih. Byl horký letní den. Beránek na výslní dostal chuť pít a zaběhl si k tůni. Co čert však nechtěl, bloudil vlk v tom kraji, měl prázdný břich a hledal, kde si nejít. Hudební vystoupení a recitace zahájili ve čtvrtek 4. února vyhlášení vítězů druhého ročníku soutěže Lovci perel, kterou pořádá městská knihovna. Letos se zúčastnilo 48 dětí, které celkem za přečtené knihy nazbírali kolem 700 perel. Děti přijdou do knihovny, vyberou si knížky, které jsou označené na hřbetě jako perlorodky. K těm dostanou pracovní list, ve kterém jsou otázky týkající se té knihy, abychom zjistili, jestli knihu četli nebo ne. Za přečtenou knihu a správně vyplněný list získají malí čtenáři perlu. Body navíc, takzvané moriony, jim pak mohou přinést zodpovězené nepovinné otázky. Moriony podle knihovnice nakonec celkem dost zamíchali výsledným pořadím. Vítěze však nemohli ohrozit.
náskok měl, získal 144 perel a potom na další místo má 87 perel. Stejně jako v loni měl perlový náhrdelník bezkonkurenčně nejdelší čtvrťák David Nguyen. Za zhruba 130 přečtených knih ročně si převzal ceny pro vítěze s rukou knihovnice Jitky Horákové a předsedkyně školské a kulturní komise Ivany Brabcové. Se svými 144 nazbíranými perlami je David pátý nejlepší čtenář v celé republice. Mně se strašně líbil Dr. Proctor, všechny díly a pak nějaký ty fantazie a tak. Krásné ceny za druhé místo si odnášela teprve třeťačka Lenka Odvářková. Podařilo se jí ulovit 87 perel. Kolik je to knížek přečtených za ten rok? No hodně. Mně se líbily všechny. Držitelé pomyslné bronzové a bramborové medaile pak od sebe dělila pouze jedna perla. Třetí místo získala Monika Kořenková, čtvrté její bratr Tomáš. Podle svých slov nesoutěžili, spíš si knihy doporučovali. Tomášovi se podařilo skončit těsně pod stupní vítězů, i přestože čtení k jeho zálibám zrovna nepatří. Nečtu rád. Musíš, je to třeba tvá taková denní povinnost? Jo. Zapojit se do soutěže Lovci perel bude možné i letos. Startuje třetí ročník. Děti si mohou vybírat ze zhruba 300 knih a další neustále přibývají. Knihovnice by uvítaly hlavně více čtenářů z druhého stupně základních škol. Myslím si určitě, že z takové nabídky si děti vyberou, protože jsou tam zastoupeny všechny věkové kategorie. Takže tímto vyzývám všechny zájemce, ať si přijdou k nám vybrat a zapojí se do soutěže, protože to stojí za to a máme hezké ceny. Fotografie krajiny, městských zákoutí, ale i snímky ze sportovních klání nebo autoportréty teď zdobí vestibul městské knihovny. Koná se tam výstava s názvem Svět očima Jiřího Fialy. K vidění je do 26. února. Kdo patří mezi nejlepší sportovce na Břeclavsku za rok 2015, je už jasné od 1. únorového pátku. V Břeclavském kulturním domě se předávala ocenění. To nejvyšší si odnesla veslařka Aneška Buzerlová. S prázdnou ale neodcházely ani dvě hustopecké naděje. Martina Ševčíková a Barbora Korábová. To jsou dvě nadějné mladé badmintonistky z Hustopečí. Na turnajích s celorepublikovou účastí sbírají jednu medaili za druhou. Martina Ševčíková je dokonce v celorepublikovém žebříčku kategorie U13 na druhém místě. Barboře Korábové se zase podařilo probojovat na turnaj nejvyšší kategorie GPA, kde bude bojovat v konkurenci nejlepších badmintonistek z celé republiky. Velmi úspěšné jsou nejen v rámci Hustopečí, ale ukázalo se, že i v rámci celého Břeclavského okresu. V pátek 5. února si přišli do Břeclavského kulturního domu Delta pro ocenění v anketě Sportovec roku okresu Břeclav. Martina Ševčíková brala v kategorii Talent druhé místo. Před ní skončil jen atlet Ondřej Vodák z Břeclavské Lokomotivy. Na druhém místě se umístila reprezentantka oddílu badmintonu Teje Agrotec Hustopeče Martina Ševčíková. Na mezinárodní turnaji v Praze Radotíně získala bohužel juniorek druhé místo. Na Fix Cupu v Polsku byla na třetím místě memoriálu Viktora Wiedermana, na Slovensku byla v družstvu za Moravu na prvním místě a tak dále, a tak dále. Ten soupis těch úspěchů je strašně, strašně dlouhý. Barbora Korábová se mezi mladými nadějemi umístila na 10. příčce. Mezinárodní turnaje Fénix Cup Polsko, dvouhradívek U13, třetí místo v České republice, regionální výběry U13, páté místo na mistrovství České republiky družstev a tak dál a tak dál. Dámy a pánové, 10. místo, 76 bodů, reprezentantka badmintonového oddílu Agrotec Hustopeče Barbora Korábová. Prosím, aby přišla sem za námi. Hustopečské badmintonistky si odnášely zlatou trofej a diplom na památku. A od města Hustopeče získali i finanční odměnu. Nejvyšší ocenění, titul Sportovec roku okresu Břeclav 2015, letos získala veslařka Aneška Buzrlová. Nahradila loňského vítěze atleta Radka Jušku, který letos získal cenu pro osobnost roku. Mladí výškaři usilovali o kvalifikaci na hustopeckém skákání, a to na tradičních závodech s názvem Hustopecká laťka. Zúčastnili se děti ze všech hustopeckých škol a oddílu atletiky.
Hustopečská sportovní hala se v pátek 5. února zaplnila mladými atlety. Všichni se na závodech s názvem Hustopečská laťka pokoušeli kvalifikovat na meeting s mezinárodní účastí na hustopečské skákání. Jehož 17. ročník připadne na 2. únorový víkend. Tak tohle je vlastně taková kvalifikace na hustopečské skákání. Je to přebor města Hustopeče, kterého se zúčastňují všechny hustopečské školy a oddíly atletiky v Hustopečích. O účast na hustopečském skákání bojovala například Adéla Stehlíková z oddílu SK Atletika Hustopeče. V minulých dnech se jí ve výšce podařila získat bronzová medaile na mistrovství Moravy a Slezska v Ostravě. Skočila 138 cm. Na domácí půdě si však klade ještě vyšší cíle. Doufám, že se nominuju a budu se co nejvíc snažit. Chtěla bych přeskočit tu 138. A v to, že atmosféra v Hustopečské hale v pátek 12. února při hustopečském skákání udělá své, doufá i další hustopečská atletka Leona Zemčíková. Výškařského mítinku se účastnila i vloni. Tam se mi hodně dařilo, udělala jsem tam osobák, skočila jsem tam 140. To jsem tam skočila zatím teda poprvé, teď se mi to zatím ještě nepovedlo už. Ale je to můj osobák. Chci se ho zopakovat a snažím se ho i trochu navýšit. Výška je prostě v Hustopečích tradiční atletickou disciplínou. Dosahovali jsme tady výborných úspěchů, jak v rámci oddílu SK Atletika Hustopeče, ale i dříve. Vzpomeňme třeba například Jirku Křehulu, který byl vlastně stříbrným na juniorském mistrovství Evropy a ten je tady z Hustopečí. Výsledky mládeže z hustopečského skákání přineseme v příštím vydání magazínu. Po 17. se sjedou nejlepší světoví výškaři do Hustopečí na tradiční mezinárodní meeting Hustopečské skákání Agrotec 2016. Konat se bude 12. a 13. února poprvé jako memoriál Mileny Hübnerové. Diváci se mohou těšit na výkony českých i světových špičkových skokanů. Na české reprezentantky Míšu Hrubou a Oldřišku Marešovou. Nebo na trojnásobného vítěze skákání Jaroslava Bábu. Přijede i dvojnásobná mistryně Evropy Ruth Baitia ze Španělska, třetí muž loňského světového žebříčku Ital Gianmarco Tamberi nebo Američan Jesse Williams, mistr světa 2011. Čestným hostem a jedním z ambasadorů meetingu bude Švéd Patrik Sjöberg, úřadující evropský rekordman s výkonem 242 cm. Trojnásobný olympijský medailista do České republiky zavítá vůbec poprvé. Připraveny budou i doprovodné soutěže mládeže. Více na www.hustopeckeskakani.cz. Tento týden už toho víc nenabídneme. Naleďte si nás i příště. Na viděnou.